Ty vole, ale skrz ten barák, jak to teče, to je mazec. Kde se to bere, ta voda? Ten mazec? Hele. Jdem Petrovi, ať si dají bacha. Co to je? Květina. Ty vole. Ty vole, je to možný. Tohle nám zase tím nic neudělá, no. To normálně úplně tahlo to auto do strany, jak tak ten proud tam odsaď chtěl. Slyším něco houkat. Já taky, ale nevidím. Tam je dole. Tamhle dole. Ty vole, to je šílený. Ale než popoje takhle víc v tom chodníku, ještě tam máš tak metr, Proč? aby projeli ze spad. Ale tam jede tato vězeňská ta, ty zase nemají tak naspěch. Zavři okno. Budeme mít zasraný ten vlak, tyjo. Ale já brnknu Petrovi možná, ať s tím počítají. No tak ať s tím počítají pak. Co? Tyhle, nám ty lodě omít, tyhle, těma sračkama červenýma. Ostříkáme doma hadicí. To je šílený, tyjo. Jsou vytopený všechny ty baráky, tyhle, a tady je to vysoko na kopci, víš co tady není. No, z těch polí, víš. Řeka nic, ty vole. To je v prdeli. Já budu brnknout. Počkej chvilku. Motorkář si stoupnul, to je chudák. Natekli jim do botíček, ale nám asi taky nateče. Tohle není hezký, tyjo. Hele, bacha, ať nás tady nespláchne ten vlek na ty auta, zastav radši, až nikdo nepojede. Jaký vlek na auta? No ať nám to nehodí ten vlek na auta, tady to říkám jenom. Ty vole, tady podívej, hele. Ty vole. Dej mi tu ruku do hajzlu, ty vole, nevidím nic. Pravda.